vítám u dalšího videa a jsem tu s Lukenem, který mimochodem tamhle lítá. Haló, Lukere? Čau. Čau. A my jsme na mém serveru a právě hledáme, oba dva sice s Flyem, ale hledáme Mushroom Island, který je hodně vzácný. A zapnul jsem frap, že bych tohle video zveřejnil, kdyby jsme ho náhodou našli, že jo, takže hledáme. Ale to bude taky pěkně nudný koukat se na hledání, když jako prostě tady budeme jenom takhle lítat, že jo. To bych chtěl ten speed hack. Myslíš, ten hej, ale to není špatný nápad. Co se to stavuje? Omluvku, počkej, mě se to teďka nehorázně laguje, protože se mi načítá úplně nehorázně. Taky, no, načítáme čanky. Já se bojím, že se z toho zalaguje server, ale... Tady... A úplně nehorázně, jako. Ty vole, ale já chci prostě Mushroom Island, protože chci na serveru vytvořit warp mushroom, aby tam prostě byl, protože to je hodně zácný, ale pochybuji, že to najde. Zabiju tě! Vyhlašuju soutěž, že na serveru, kdo ten island najde, dostane VIP na měsíc zadara. Hej, tady se dá dýchat! Tady! Kolik, kam jsi šel? Pojď hledat se na blbosti. Tam byla nějaká paranormální jev. To je nekonečný to moře. A někde tady je právě ostrov, asi. Jo, myslím si, že jsme našli dobrý moře. Ale ostrov, ty vole, je ono to obrovský. Ty krávo, ty blesky. Yeah. Už bude noc, ty jo, to bude špatný. Teď byl velký lag. Pořád jsou lagy. Ty jo, tak tady nikdo nebyl, že jo, tady nikdo nikdy nebyl. Hej, já tamhle vidím pevninu. Kde? Tam. Je mushroom. Ne, mushroom to není. To je nějaká... Nějaký ostrov. Já jsem na tebe pornu, já tě ztratil. G? Poušť? Jo. A jakože velká, no. Ale takhle úplně uprostřed moře, prostě takový ostrov. Ono, pojď sem, pojďni se na mě, vidíš to? Vidím. OK. To by mi nedošlo, že to spadne. Koukej. OK, jdeme dál. Tak se vrátíme asi do moře, ne? Uiii, tak jo. Lol, to je velký word, ty Já jsem ti říkal, že ten word je mega obrovský. Já si že se to pak bude lagovat, ten server, když bude načtený některých čanků. Ale každý má načtenou nějaký počet čanků. Ale myslím, že každý má načtenou počet 9 čanků kolem sebe. A jako to se mu prostě, a ty čanky, když máš, prostě máš 9, to je 3x3. Hej, omg, creeper ve vodě! Ty vole, už musel, že ho máš. No, našel jsem toho creepera, no. Našel džungli, no. Já našel nějaký obrovský ostrov. S puchlinou uvnitř. Hele, a... Tak se rozdělíme, co ty na to? Já už jsem se rozdělil. Omg, to načítání mě lasera. Nějaký, no. Ten strašně laguje. Tak aspoň načítáme úplně neobjevené oblasti, abych tady nejradši udělal někde divočinu 3. Aby jsme jako tyhle ty oblasti třeba trošku dál zpřístupnili hráčům, protože oni jen tak přes to moře nepoplavou, že jo? No, jasný, jo. Ká tady asi ně... Natáčíš? Jo, natáčím, tak tady bychom to náhodou našli, že jo? A tady postavím portál. To si děláš srandu. Co? Proč? Víš, kam jsem došel? Kam jsi došel? Welcome Xlooker, tu říše ovdět by Xlooker. Oh my god, ty vole lol.
Já říkal ale, že to je krátký, že se pořád točíme do kolečka na tom Wordu, já to říkal. Protože já kamkoliv se vydám, tak narazím na nějaký známý místo, vole. Já jsem tam našel torku uprostřed ostrova. Já tu udělám divočinu 3 džungly. Jo, džungly, jo. Zatím ten portál jenom takhle. Připravím a až pak ho zprovozním někdy. To je jedno, ale hlavně, že bude připravený, že se sem potom budu moci tak portnout. Kdybyste se zajímali o to, co dělám, tak ten plugin se jmenuje Stargate. Stargate Atlantida. Ach jo, to si rovnou můžu držet šipku a jenom prostě jet rovně. To jo, no. Já tvořím právě portál. Já právě letím. OK, tak portál je vytvořený. Omog, já jsem na minus 1300. Omog, mě se regenerování čanku. Mě taky. To je strašně vidět na té minimapě, jo. Já nemám minimapě. Buď rád. Je to strašně vidět. Au. To vadí? Jo. To je úplně děsně, jak si to tam všechno načítá. Minus 1200. Ty vole. Omg. Já to našel. Kecáš. Já to věděl. Omg, ale já jsem na pevnině, ale jsem na moři. Načítám prostě spousta čanků. Asi někde udělám ještě divočinu 4, víš jak. No, nechceš udělat rovnou 10. Ať mají na výběr. Počkej, co mám? Poušť? Les? Co ještě za to? Zimní biom. Jaký? Zimní biom. Aha, tak ten jsem zatím nenašel. Potom je ještě biom oceán. Jo, tak to je taky... Oh my god! Lol. Ty vole, ale se to úplně nehorázně načítá. Kuťáku, portni se na mě. Je dobrý místo zrovna. Já taky, já se tu zabydlím. Ne, nezabydluj se nikde. Ne, to je... To jsou 4 bloky na výšku a 2 na šířku. Uprostřed moře a nejenom to je takovýhle mini ostrůvek. A já jsem našel ho u nějaký hory. A tady je vodopád normálně, ty vole. Extrém žil. Bože, tady už někdy někdo musel být. Tady je vodopád. Není to náhodou ta vaše přehrada? Ty vole, mi to... No je to možný. Tě nenajdem, ty vole. To je na hovno. Já říkám, že se prostě točíme v kolečku pořád. A ne, ne. Ani světa, ty vole, si teď připadám. Je země kulatá, nebo není? Ne, je to placka. No v Minecraftu asi jo? Nebo kdyby si došel nakonec? Tak jako... Počkej, no počkej, kdybych došel na konec světa, tak jakoby, možná, že je to udělaný kulatě, co ty víš? Ne, dobře, asi to nebude udělaný kulatě. Tak já jdu pořád rovně, no. Třeba se dojdu zase. Mohu si fakt ten speed hack, ty vole. Jo, protože to pořád bude kopat to. Nebude, ne. Když mám majitele, tak hej, jenom nekopá. Omg. Oh. Ale ty vole, to platinumkom už neběží na tu. Jedna. Jo? Na tu verzi, co je teď. Oh my god, že úplně epický ostrov. Zdá se mi to, nebo tamhle vidím červený krávy. Hurá! Kecáš. Teda ne. Takže set, warp, mushroom. Kecáš. VR Champions. Já fakt ten event udělám, o to webko.
A aby si nemyslel, tak jsem vyzkoušel barbášnou a zjistil jsem, že to nefunguje. Jsi svině. Jo, ještě bažiny nemám. Jako divočinu. Potom zimní biom, v tom byl starý spawn. Potom ještě můžeš dát extrém hills, pláně, oceán. Tak já udělám divočinu 5. Na divočinu 4. Tak jeden. Já už jsem na úrovni minus 2850. Tady jsou extrém hills. Já chci zimní biom. No! Hej, koťáku, mám to! Jo. Ne! Dělej, povrti se! Nekecám! Jo, kecám. Omg, tak od teď si přestaneme dělat prdel, jo? Dobře. Omg, já našel další ostrov s puklinou. Hej, tak to je epický ostrohov. Já to chci najít. Ne. Ne, ne. Ne. Hej, Goťáku, kdyby jsi viděl takovýhle ostrov, tak se asi posereš z píchy. No, jako, do shopu sežral dort, vole. Hej, ne, ale fakt se portí, kámo. Tohle to je fakt prdé. Prostě já musím hrozně daleko, já pořád generu. No já taky. Víš, kolik takhle vygeneruje mačanku? Milion. Tak teď jsem fucán. Další ostrůvek. Myslím, že se mi někde v těch nevygenerovaných šancích za chvíli ukážou červený krávy. Jasně. Ještě minimapu, to už se hodilo. Nehodilo, je to stejně na nic. Hovno s tím vidíš. Asi budu muset udělat... Asi budu muset udělat novej web, na tenhle se nikdo neumí dostat, ty vole. Já se nedím, však je těžké. Co kdybych dal MC Craft? Nevím. No, jak bys to vymyslel? Já to našel! Fakt ale! Goťáku, fakt se portí! Nekecej už, jo. Ne, opravdu! Portí se, prosím, já to fakt našel! Jo, portí se! Ty kreténe, blbej! A VIPčko nemám, dělej! Omo, když je to nějaký hrozně malý. Tak to mě ale docela jako zklamalo, že je to takhle malinký. Tady dál to pokračuje, tak kde? To kecáš. Tady dál se portí. Tady je to úplně obrovský. Pane bože, já se budu brečet. A VIPčko, a to si ho zasloužíš. Říkali jsme, že když budeš mít fly ode mě, že ne. Ty si říkám, že stejně nevíš, co bys s ním dělal. Říká si, že když to budeme hledat spolu, a hned nehledali jsme to spolu. Ale chápeš, že bys to bez fly nikdy nenašel. Ty... No ty taky. Fuck you, to je krása. Tak jo, teď jenom to celý zareskovat, no. Hej, tak ale Goťáku. To jsi fakt fér, ale jo. Ale jsem ti to říkal. No, tak to je fakt férový, no. Ty vole, no tak já nevím, no, ale zase. Ježiš, tak jako poctivě se, no poctivě ne, ale našel no, jsem ale to. Ale právě, že nepoctivě.
A víš, jak je těžký to najít, To je ne? těžký to najít. Jak se... Počkej. Hej, a dej F3 a koukni se na ten biom. F3? Co je F3? To je F3. A dej si, a vidíš tam to Mushroom Island? Oh my god, co? End of... No. Aha, takže ano, je to tak, našli jsme ten Mushroom Island, my jsme si prostě řekli, že najdeme Mushroom Island, a našli jsme Mushroom Island, že jo. Já Lukera si zabiju, on je nějaký moc laker, že jo. No, takže já se s vámi loučím, to bude z dnešního videa všechno, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, nebo přihlaste se k odběru a já se budu těšit u dalšího videa. Můžete také navštívit tento server, pokud se chcete podívat na tento Mushroom Island, je tady normálně VARP, takže IP v popisku jde, takže pokud jsem, no to už jsem říkal, pokud se vám to video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dejte taky like a pokud ještě nemáte přihlášený odběr, tak se ho přihlašte, jo. Takže tak já jo, se s vámi loučím a čau. Au. Počkej, jak se to vypíná?